Dámy a pánové, naším dalším hostem je Patrik Hartl. Udělali takovou zvláštnost, že Evu Farnou s Patrikem Hartlem jsme tady měli 26. listopadu 2014. No. A teď jsme vás sem zase vzali spolu. Děkuju. To je hezký. My z vás vlastně děláme takovou dvojici. No, my budeme chodit spolu do televize. Tak tady jo. To máme. Tady se můžete podívat. No dobře. No. Tady jste. No. Jde o to. Proč myslíte, že to děláme, Patriku? Já ne. Jedna možnost je, že zveme Evu pro vás, druhá, že zveme vás pro Evu. Ale mě je s Evou dobře. Jo. Mám s váma taky, tak jsme si říkali, to je taková oblíbená dvojice, že bychom vás... Komická dvojice. Komická dvojice. S tím, že bychom vás vzali každý dva roky. V podstatě, dokud vás ten smích nepřejde. No, ale na druhou stranu... Vždycky, když jste tady, tak vám vychází zároveň knížka, že jo? Jo. Skoro dá se říct. No, já se vám ji zase přines, no. Jo? To je pro vás, no. Děkuji moc krát. Ježiši Kriste, Bože. Ale ona teď vychází. A no, já teda, no. Patriku, samozřejmě nechci tady jako čtenáře připravit o nějaký překvapení, ale ona je nějak zvláštně psaná, že jo? Jo, protože jo. Jedna půlka, ono stačí, se podívat, jedna půlka je takhle a druhou si musíte vlastně vzít takhle. Jo. Že jsou to vlastně dvě knížky v sobě. No, já jsem napsal dvojromán. Jo. Jako ty Vogo, psal jsem 13... tohle má ráda Vogo. Ještě to je, nic neřek. Ne, bafej. Jo. Co jsem chtěl říct, že jsem na tom pracoval 13 měsíců. Já nevím, jestli si někdo umí představit, že pracuje 13 měsíců na jednom úkolu. Jo? Já jsem vypočítal potom, že jenom psal jsem do notebooku 1600 hodin. Jo? To je já to vím, protože já jsem on takový... To počítá. Já si to počítám. Já jsem takový jako hodně temperamentní a mám takový jako bordel v hlavě trochu. A dělá mi dobře... To, co má Eva v pokoji. A já třeba, abych jako něco napsal, jo, když jsem psal doma, tak jsem zjistil, že třeba byly 2 hodiny odpoledne a já jsem po 7 ve vaně. Jo, já jsem prostě... Počkat, takhle, byly 2 hodiny odpoledne. Jo, že jste... No od rána jsem šel 7x do vany, protože si mi nechtělo, nebo pak jsem hrál chvilku na bicí a tak. Takže já teďka si to dělám tak, že každý další den, jednak pracuji v divadle, kde mám pracovnu, a každý další den si vytyčím, co mám dělat. Kolik hodin musím sedět u notebooku. Takže zpětně jsem mohl vypočítat, když si to odfajfkuju, jo, ten den, tak zpětně jsem vypočítal, že 1600 hodin jsem jako psal, no. Což teda nevypovídá o kvalitě. ale jako snažil jsem se. No, ale je to výkon. Snažil jsem se, já jsem takovej jako šprt. No a prosím vás, Patriku, jenom tak, abyste to neprozradil, okamžiky štěstí. Já jsem zkusil napsat hezký příběh, jo. Ono to zní blbě, jo. Ale to je o sourozencích. No takhle, neumím si představit, že by autor řekl, chtěl se napsat hnusný příběh. Jo, to je pravda, ale často se to podaří. Podaří, ale. No, je to o sourozencích Veronice a Jáchymovi a ti hledají štěstí. A na rozdíl od lidí, většinou totiž lidi čekají, že to štěstí budou mít. Nebo že ho nějak dostanou. A i se to tak říká, má štěstí, nemá štěstí. A tady tihle se fakt aktivně snažejí, aby byli šťastní. A ono to není žádná sranda, chce to nějakou odvahu.
A já jsem do nich úplně zamilovaný, až jsem z toho takový jako mimo trošku. Manželka už se těšila, až to dopíšu, aby jako zbyla trochu lásky pro ní, jo? Protože já jsem narval hrozně moc lásky do té knížky. Se nesmějte se, to je jako opravdu, jako... A končí to hezky. Totiž, já nemůžu nic prozradit, ani začátek, ani konec, ani prostředek, ale oni to štěstí najdou. A to myslím, že je jako dobrý, ale... já jsem to jako vyseděl, aby to jako bylo... Dobře, ale já myslel to, proč je půlka psaná takhle a půlka takhle jenom. To je proto, no hele, mě inspirovalo, před x lety se mi stalo, že jeden můj kamarád mě velmi důvěrně se svěřil, který už žil se ženou a měl dítě, že pořád miluje svoji předchozí partnerku a že ji tak moc miluje, že neví, jestli nemá všechno zničit, opustit a vrátit se k ní. Aha. A ve stejnou chvíli mě jiný kamarád se přiznal, že se zamiloval do této bývalé partnerky, tohoto kluka, a že ona je s ním čerstvě těhotná. A že on se chtěl vrátit ke svý původní, která mezi tím otěhotněla s vaším dalším kamarádem. Ano, a ten byl tak zamilovaný, že ale ještě nevěděl, jestli ta investice do této ženy a toho dítěte je tou správnou volbou. A já v tu chvíli jsem byl jedinej na světě, který věděl, co se mezi těma lidma děje. A vy oni máte nějakou dobrou partu takhle? No, ne. A oni jsou teďka šťastní. Oni jsou teďka šťastní. To jo, ale já jsem do toho nijak nezasáhl, ale fakt mě to začalo v hlavě jako rachotit. A pak jsem, když jsem vymýšlel ten příběh toho Jáchyma a Veroniky, tak jsem si uvědomil, že by bylo hezký zkusit ho napsat tak, aby ho čtenář prožil napřed s Jáchymem nebo napřed s Veronikou. Ono taky záleží na čtenáři, který začátek si vybere. On to nemá žádný návod. No to můžete jsem chtěl vědět začít právě. Prostě podle svého citu, odkaď chcete, a bude to mít velký vliv na to, jak ten příběh prožijete, protože vy se setkáte s nějakými postavami, buď to si je oblíbíte, nebo z nich máte třeba strach. A když potom čtete tu druhou půlku a zjistíte, co s nima Veronika zažívá, aha, tak buď to máte strach o Veroniku, a nebo jí hrozně přejete to štěstí. Jo? Tak jsem to napsal ze dvou stran. Žádná situace se v té knize neopakuje, ale každý z těch sourozenců prožívá něco jiného a navzájem se to natolik ovlivňuje, že vlastně to má jeden společný konec. Když si teda chcete odpočinout, tak to uděláte jak? Patrik? Hraju na bicí. Já mám v kanceláři bicí. To jsem viděl taky. A hraju sice blbě, ale rád, jo. A hraju vždycky na internetu, si pustím většinou takový funk nebo jazz funk a s tím hraju. Já moc nedržím úplně tempo, takže mě vyhovuje, že ty hudebníci už jsou před nahraní. A já se tam jako vyřádím, většinou tak 3-4 minuty řádím, anebo potom vyběhnu do jiných kanceláří. Že tam jsou holky a těm třeba něco říkám. A oni se smí... Jo. A co tomu říká paní, že máte tyhle zábavy takový? Ne, paní je ráda, že to neříkám jí. Že už ode mě všecko slyšela. Že jsem spolu 24 let, tak ona už je hotová. A když jdete za holkama do kanceláře, tak jim říkáte co? Já nevím, co mě zrovna napadne. No, jako tak a čekám, co oni jako taky řeknou. Většinou ukazuju třeba, co mám novýho na sobě. A jako nějak důsledně to ukazujete? Docela jo, když mám něco novýho, protože moje žena si málo kdy všimne, že mám něco novýho na sobě, takže to ukazuju holkám. Počkejte, a to si kupujete sám něco na sebe? Já si vždycky to kupuju sám. Jo, takhle. Já totiž hrozně rád nakupuju. Já nevím, čím to je. Já hrozně rád nakupuju, vydržím krátce v tom obchodě, velmi krátce, ale s chutí jako hodně utrácím a koupím si několik věcí. Jako to mám rád na sebe a pak se rád na sebe dívám v té kabince. Jo. Pro mě... To vás obdivu, pro mě je ta kabinka celá smrti. Pane, já miluju kabinky. Spocenej, nenávistnej. Musíte se slíknout. To je... To dělám jako první, když přijdu do kabinky, co je možný slíknu. Jo. Protože tam je uzavřený prostor a je tam jako horko. Je a nejlepší tam... je do naha pak být mezi oblečení. Ne, tak jako nějaký bazál jako nechám. Jo. Ne, já to nená, a ještě je tam vedro vždycky. Je tam vedro, ale když si vyberete dobrý věci, které ty si sebou přinesete, já mám jako, já nevím, mě to prostě, já mám dvě věci mám hrozně rád. Jídlo,
To opravdu třeba tu krutu z rýží, a když jsem byl malý, tak jsem vždycky řval krutá, krutá! No, protože maminka, když ji uvařila, jako, že bude krutá, já jsem úplně nadšenej. No, tak, jako, takže jídlo mám rád a potom... No, máte rád potom, krutu, dá se mám, říct. No, a potom rád jako nakupuju. Já nevím proč. A jako nakupuju i třeba potraviny? Ne, za prvé nakupuju rád jenom pro sebe. Jo, to je jako první věc. Pro ostatní je to nebaví. To je důležitá věc. Já vždycky jsou Vánoce, tak jim radši dám kupon. Jo. No, já nevím, teď jsem do toho trošku jako zabrousil, já nevím, čím to je, no. No to, že nakupuje teda pro sebe, tomu rozumím. To mám se rád docela. Asi, no, mám. A to ne, je... Tak já jsem si docela sympatický taky. A ono je to lepší, než když je si člověk protivnej, no. No, a já si teda radši kupuju technické věci, to vy ne. Technické věci, no ty bicí třeba, ty jsem si vybíral velice svědomitě. Jo? No, ty jsem si a ještě auto, to bych si dopřál, ale to si ještě chvilku počkám. A já jsem jinak jako duchovně založený člověk, jo. No to viděl. No. To je jasný, ale... A tyhle ty bicí, to je zajímavý, protože Bohuš Kleppl, pro kterýho jste napsal tu hru, vysavač, ten taky má doma bicí, já jsem snad jediný, kdo nemá bicí teda. Ono, to je dobrý, vy se rychle vymlátíte. Jo. Já nevím, je to takový, no a ještě rád tančím, to je taky dobrý. Tančit a mlátit je dobrý. No dobře, ale dělá to trošku kravál, takže... Mimo jiné, když já s Bobem mám společného to, já ho mám hrozně rád, Boba Kleppla, jo, my jsme se tak setkali, bylo to fajn, já taky rád vysávám, jo. Jako on, a, jo. No, ale začalo to blbě, vysával jsem, když jsem byl malej, už od 7 let, od 6, od první třídy jsem musel vysávat, vždycky v sobotu. A maminka byla fakt jako pedant, no to ale je brutál. Taky, no. My jsme mě takový kovrali, z toho to vůbec nešlo. A já jsem musel několikrát, protože jako je přeje to jedno místo, protože ona tam chodila a říká, tady je smítko, patenko. No. Patenko, tady je smítko znova. A já jsem si na to měl takovou pomůcku, jsem vždycky říkal, gišty ryby ligi. A můžu se přesunout na druhé místo, jo? Gišty ryby ligi. Gišty ryby ligi, jo? Kejte, ale tu říkačku jste si sám vymyslel? Koho? No to jsem si sám vymyslel, já nevím proč, ale prostě... Gišty ryby ligi, já jsem se bál, že když to přejedu míňkrát, že bude pruser. Takže no tak, a já jsem to napsal do té knížky, tam je postava, která se jmenuje A, já ta se tam narodí a je malá holčička a ta taky říká Gišty ryby ligi. Tak to jsem se tam tak jako obtiskl. Ale já mám stejný zážitek, jako vy, taky maminka nebyla spokojená a dělala jinak, taky hroznou kontrolu. Že když jsem doluxoval, já luxoval rekordně rychle, tak skočila šipku pod kamna a vylezla, ukázala ruce a řekla, co je tohle. A já jsem vždycky řekl, to jsou tvoje ruce. A my jsme to měli dobrý, protože my jsme měli obíhací byt, takový jako 3+1 v paneláku a to se šlo proběhnout. Takže když šlo do tuhýho, tak jsem obíhal. Já měl tetu, která neměla vysavač vůbec. Aha. A ta chtěla, abych ho nahradil tím, že to pozbírám, ty smíce. No. To je krutý, no. No, takže já sbíral celý odpoledne a ona pak dělala tohle kiky ryby ligy, nebo co? Gišty ryby ligy. Gišty ryby ligy. Jak je to? Gišty ryby ligy. Gišty ryby ligy. Gišty ryby ligy. Super, super. Na herce dobrý.